Anielská dvaciatka je tu další, co mám velkou radost, že se na nás díváte. Ať už se díváte ve vysílání slušného kanálu nebo v archivu, to je úplně jedno. Důležité je, že sledujete jednak tenhle pořád, jednak slušný kanál a jednak samozřejmě, že posloucháte dobrou muziku, protože si to zaslouží. To je jako na úvod, jsme ve slušném kanále jako v hospodě, což je hospoda na Žižkově, pod věží, to si najdete, dobře se tady pije a jí. A bejvá to dost dlouhý a dost prudký. Zejména, když přijdete v partičce. Dnešní spolutvůrce, spolumodulátorka a spoludramaturg je Veronika. Nazdar, Verčo. Čau. Jak ti říkají? Máš nějaký jako... Normálně Verčo, mám ráda Verčo. Jo, máš ráda Verčo. V bývalé práci mi říkali Ksena. Ksena? Ksena mi říkali Ksena. To vymyslel tam, někdo to vymyslel, protože... Že mám podobné vlasy, nebo že jsem taková nějaká akční, nebo já nevím. Tak se nám byla taková prsatá. Tak byla prsatá, tak... Tak já myslím, jako jestli to bylo... Ona byla hlavně tam... taková bojovkyně. Ona byla taková bojovkyně, ty jsi taky bojovkyně, taková... myslíš? Trošku, jako dělala jsem historický šerm kdysi. Jsi dělala historický šerm? No asi půl roku v Olomouci, když mi bylo cirka 17 let, jsem dělala historický šerm. Jenom jsem vystupovala v Litovli, jsme vystupovali, jmenovala se skupina Markýz, se to jmenovalo. Aha. A co jsi tam dělala? Já jsem dělala, šermovala jsem s kordem a jednou jsem dělala markitánku jako při tom představení. Hrála jsem na kytaru, zaspívala jsem písničku Markitánka, pak jsem vyskočila na stůl a dělala jsem markitánku. Jsou bouřlivé doby. Jo, to byly takové bouřlivé doby. Jako. A to mi možná zůstalo. A ty jsi Olomouce nebo? Od Olomouce, jmenuje se to Příkazy, vesnice Příkazy. Příkazy? Takhle z vesničky Příkazy. Ano. A jak jsi odtla v Praze? Tak já jsem přijela za přítelem. Jasně. Který tady vlastně žije. Ano. A našla jsem tady práci. To je takzvaný happy end. To je taky happy end. To jako průběžnej teda happy end, že samozřejmě jako před tebou ještě jako hromada jako zážitků, že jo. Veronika Ganiecová. Ganiecová, to je jako polský nebo? Tuším, že to je maďarské jméno. Tušíš, takže to nemáš vyzkoumaný. Nemám to vyzkoumané nějak, ale nejsem si jistá, nevím. Nevíš. Přesně nevím. Nevadí. První pecka jsou Foo Fighters, který si zahrajeme. Foo Fighters. Ne každý se poctivě připraví na Andělskou 20 jako Veronika, protože Veronika sebou má samozřejmě taháky, což je ne, to je v pořádku úplně. Uh-huh. To mě vlastně jako těší, že k tomu přistupuješ jako zodpovědně. To je vlastně ten zpěvák, to je bývalý bubeník z Nirvány. A baví tě ta muzika? Jo, to pěkná muzika. Jo. No tak jo, tak hrajeme Walk, to je první pecka, startujeme Andělskou 20 dneska s Veronikou. Tak v dnešní Andělské 20 s Veronikou, která přicestovala z Příkaz. Jak dlouho jsi v Praze? Z Příkazů Olomouce. Z Příkazů, nebo z Příkaze, nebo z Příkaz... Příkaz, jak se jmenuje, Příkazy? Příkazy. Příkazy, tak z Příkaz. Z Příkaz. Z Příkaz, docestovala před 3 měsíci? Asi ano, tak nějak. Já jsem tady dojížděla vlastně za přítelem nějak od podzimu. Prosím tě, jenom tak jako, já jsem tady dojížděla, všichni v tu ránu budou vědět, že jsi z Moravy. Jestli to jako nevadí nebo vadí, chceš se toho jako zbavit, anebo ne? Protože jinak bys musela říct, já jsem přijela sem. Jo, tak já jsem přijela sem, tak... Já jsem, víš, jako přijela sem... Sem, to je taková blbina, ale jak řekneš, přijela jsem tady, tak to je jasný. Že to se neříká v Čechách. Jo, aha, tak... ne, ale to je jedno, to je jako... Tak, to přijela jsem tady, no tak si přijela tady. Tak... To jsme už věděli za přítelem. Furt to funguje, jste furt s přítelem, jako... Jo, jasně, jsme. A co děláš teďko? Teďka prodávám v Elektru. Jako, i když jsem tu práci nikdy nedělala, tak se učím veškerou elektroniku, hlavně televize, mobily. A co jsi jako dělala předtím? Předtím jsem vyráběla elektromotory. Ty jsi vyráběla? Jo, já jsem taková jako hrdek žena. Vkládala měděné cívky do statoru. Nekecej. Nekecám. Jak jsou ty větrné elektrárny do větrných elektráren. No a to nejsou malé cívky, ne? To jsou velké cívky. Jako. To je jako fyzicky náročná práce, není? Tak na ruce ano. To je taky jako... Jsi hrdek žena, jako. Tak mám 200-kilovou motorku, tak musí být hrdek žena. Ty máš 200-kilovou motorku? V techničáku mám 195 kilo. A když naložím ostatní věci, tak... Ty jsi jako motorkář. Já jsem motorkářka. Motorkářka. Jako, no, motorkářka. Genderově správně, motorkářka.
Počkej, no a přítel taky? Přítel není motorkář, ale to nevadí. Ne? A, takže ty vozíš jeho, když jezdíš, nebo on s tebou nejezdí? Tak zatím ho nevozím. Jako v Praze jsem zatím jela, než jsem si dovezla motorku, vlastně jelikož jsem tady teprve 4 roku, motorka byla doma zazimovaná a jak jsme přivezli motorku, tak jsem jednou vyjela na Ameriku. Jsme tady byli jenom na Americe. Jo. Přítel s autem a já jsem jela za ním. Počkej, on přítel s autem, jakože s tebou nechce jezdit, nebo? No, jednak se, no ne, že by nechtěl jezdit, ale já taky nejsem zvyklá nikoho jezdit, protože vozit. Když si rozbiju čumák, tak ať si ho rozbiju sama, ne, ať rozbiju jo, někoho jinému. Jo, takhle. Co jsi řekla diplomaticky, řekl bych. Tak, Gotthard je další pecka. Gotthard, co mě baví? Jo, to jsou Švýcaři. No, to jsou Švýcaři, ne? Já jsem na nich byla, oni hráli s Helovinama. Teďka vlastně se otvíral i ten tunel. To je vlastně... Švýcarský? Švýcarský tunel. A to ta kapela s tím souvisí má stejný název. No, jo, takhle. Jo, že má stejný název. Já jsem vlastně na nich byla na těch Helovinech. A teď vlastně se ještě otvíral ten tunel, tak mi to připadlo takové aktuální. Takové jako to, ano, teď tak to je pořád. Tak si dáme jako... Mimochodem, jo, to, no, dojde na to ještě. Dáme si Gotthardy. Dnešní Andělská 20 nemůže chybět ani LED Lancer, což je čelovka, svítilnička. Tato je exkluzivně zabalená. Kdo ji vyhraje, jak ji dostane i takhle s tím balením. Ale pokud byste jako chtěli vědět, tak já ji mám tadyhle rozbalenou. Hrajeme o tuhle tu oranžovou teda dneska, jo? Ale abyste viděli, jak to vypadá, tak čelovka vypadá takhle, to znamená, to si dáte takhle jako na hlavu, já si to jako to, a pak si ji takhle rozsvítíte a ještě si ji můžete jako vyklopit, když si chcete třeba číst. A nebo si ji jako zaklopit, kdybyste jako chtěli vidět jako dopředu, já takhle zasvítím, počkej, já to takhle utáhnu, abyste viděli, jak to umí svítit, já to takhle zasvítím do toho objektivu, to je, takhle to umí jako šajnit jako pekelně a takhle to umí jako jo, že to má několik režimů, bliká to, různě to svítí to. Minulý týden jsme hráli o tuhle svítilnu a dozvěděli jsme, že svítí 10 hodin. Tak to jenom, abyste jako věděli. Dneska nebudeme hrát, ta otázka nebude takhle. Tahle otázka dneska bude se týkat délky, jako ne, jako časový dílky, ale kam dosvítí. Jo? Tak to si můžete zhruba tak hledat, ale přesnou otázku řeknu za chvilku, jenom jste věděli. Takhle Lancer ve hře pro vás. Pro tebe tady mám pivo, ale budeme spolu hrát hru, víš to? Už tě instruovali. Tak máš na výběr. Budeme hrát buď šipky, nebo budeme hrát ruskou ruletu s vajíčkama. To je moje oblíbená hra. To by se mohli spolu hrát. Mě totiž varovali před tou hrou. Před vajíčkama? Před vajíčkama, jenomže já mám ráda výzvy. Vidíte, tak dáme vajíčka. Jo! Ale to mě baví, pořádná ženská, to mě baví. Tak jo, tak budeme hrát vajíčka, ježiš, to je krásný. To je jednoduchý, to jsou dvě vajíčka na tvrdo a dvě vajíčka jsou syrový. Jo. A jeden, vybereme si každé jedno vajíčko a flákneme si ho navzájem do čela. Jo, to dobrý. Je to dobrý. Jo. To je dobrý na vlasy vajíčka. Je to výborný na vlasy. Hlavně žloutek je výborný na vlasy. No, je to výborný, můžeš si to pak napatlat, já se většinou chodím umejt teda, ale... Já to rozumím. No, teď právě. Tak teďko prosím tě Perseus, co máš k Perseus? No. Prosím tě Perseus, to jsou moji kamarádi, z Olomouce. Aha. Miroslav Spilka je zpěvák, ale dříve zpíval v kapele Kalibos. Odešel potom s bubeníkem a založili skupinu Perseus. Perseus. Marian Beneš jim teďka dělá manažéra, je to výborná kapela, dobře se jim daří, vystupují teďka na Masters of Rock. Vlastně... Chodíš takhle na festiáky? Celkem ano, spíš na motorkářské srazy. Spíš na motorkářské srazy. Tam taky jsou ale zajímavý jako party občas. Samozřejmě, samozřejmě. Poslední tvoj nějaký zásadní zážitek z motorkářského srazu? To má spoustu zážitků. Tak si to řekneme po Perseus. Zahrajeme si frajery kamarády z Olomouce. Další kapitola dnešní Andělské 20 se jmenuje Disturbed. To je další pecka, kterou vybrala Veronika, která je dneska vlastně spolu dramaturg, spolu tvůrce, spolu modulátorka. Před chvilkou si srdnatě zvolila, že zahrajeme si ruskou ruletu s vajíčkama, což hrajeme až na konci, protože pak se většinou chodíme umejt. Veronika slíbila, že pak je varianta, že se to ještě rozmaže do vlasů, protože žlouky jsou dobrý jako na vlasy. No, tak to se uvidí, jak se k tomu postaví. V každém případě dáme si Disturbed. A ještě se chci zeptat, motorkářský srazy. Od těch, kdo nezažil motorkářský sraz, tak jenom jako
Zkus popsat, jak probíhají motorkářské srazy. Motorkářské srazy probíhají tak, že člověk přijede na motorkářský sraz. Většinou na motorce. Na motorce většinou. Může přijet i na kole, autem. Jasně. To nikdo neodsuzuje, pokud někdo přijede jiná. Když přijede na motorce, tak se jede na výšku. První se jede na výšku, jede třeba 50 motorek, záleží kolik je tam návštěvníků a tak. Je to teda většinou brzy, třeba v jednu hodinu. Potom všichni přijedou z té výšky, osvěží se, dají pivko, pojí něco. Potom jsou nějaké soutěže. Třeba v Kosticích jezdí do Kostic a tam je soutěž Crash Car. To jezdí auta v takovým velkým oválu. Aha. A jede třeba 10 aut, ale to jsou takové většinou jako staré auta. A jedno auto, které zůstane, je, tak to vyhrává. Jako vyhazují navzájem. Vyhazují si navzájem, třeba ulomí se dveře. Jasně, to znám. No. Auto přes auto. Ano. Jo. Samozřejmě všichni musí mít helmy. A je to taková zajímavá podívaná, jako na to se všichni těší. Jasně. Potom je třeba motocentrifuga. Je takový cool a na to je přidělaná motorka. Člověk se jde na motorku a musí udělat 10 koleček za co nejmenší čas. Aha. Kolem je daná sláma. Jasně. A diváci. Jasně. Takže vlastně stojíme. Čekaj, to znamená, ty on totiž většinou člověk vypadne. On vypadne jako, ale on vystřelí. Ne, že vypadne jako plop, ale on dělá přesně tak. Že si v podstatě vyletí. On vyletí. Ano. To se dělá, to je většinou v Kostici. Tady ta soutěž je v Kosticích u Břeclavi na Jižní Moravě. Tam jezdíme rádi, protože je tam... To bývá kdy? To bývá většinou kolem mých narození, kolem 18. srpna. Většinou tak 20. Čili to letos se chystáte prvá. Každý rok to je a to už je několikátý ročně. Jasně. Už teď si nejsem jistá. Když chcete vidět lítající motorkáře, tak do Kostic. Jasně? Ty taky absolvuješ nějaký soutěže na motorce, nebo ne? Já jsem byla minulý rok na soutěži na Del Fuego v Olomouce. Tam je taky takový... Tam je motorkářský bar udělaný z pevnostky. Mm. A já jsem tam, minulý rok byla nějaká soutěž, že měl někdo někoho požádat o ruku. Takže tam byl chlap s chlapem, žena se ženou. Jasně. A mě napadlo, že prostě požádám svoji motorku o ruku. Tak jsem přijela s motorkou před pódium. Nastartovala jsem ji, ona dělala bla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 bl
Ona udělá blab, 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 blab. Říkám, to jsem ráda, že si mě vezmeš. A vyhrála jsem první místo. Nekecej fakt? Za originalitu. Za originalitu. Prostě tohle je jako, že co? To jsem vzala tady takovou rekvizitu, nebo takový jako model. A takovouhle motorku máš? Ne, takovou nemám, ale to je Harley Davidson. No, a co máš ty? Já mám Yamaha Virajo 535. To je taková menší dámská motorka, s kterou, kterou můžu lépe ovládat, protože ona je taková lehčí. No. A ty Harley jsou těžší ještě teda? Oni jsou těžší, no, jsou těžší, je to no. Takové, jsou, prostě je to značka, no. No, Harley jo, Davidson. No, jo. A jsi jako na ní pyšná, že jí máš? To jsi si koupila za svý, nebo jsi dostala, nebo? Za svůj. Za svůj. Jo? Jsi vydělala tam u rotorů, jo? To ještě bylo předtím, to ještě bylo předtím. Co jsi dělala předtím? Ještě před rotorama jsem dělala ve skladě, v takovém velkém skladě. Jezdila jsem se s dvižkou. No vidíš, tak to je dobrý. Se štěrkou a se zdvižkou. Se štěrkou a se zdvižkou a pak se a z toho se koupila motocykl. Taky. Pak jsem si koupila motocykl a pak jsem vyráběla ty elektromotory. Jasně. OK, tak dáme Disturbed. Co máš Disturbed? Disturbed mám, to je na počest hasičů. To je na počest hasičů? To je na počest hasičů, protože ten hasič je tam nějak škaredě se zranil. Jasně. OK, tak dáme na počest hasičů. Už na vás vidím, že jste nedočkaví, že byste chtěli hrát od toho Ledlensera, což je tadyhle ta čelovka, svítilnička, o kterou hrajeme dneska, oranžovou, krásnou. Tak otázka jednoduchá a zní, mám ji tady napsanou. Dosah světla z této svítilny. A to tak, že jsou to dvě varianty. Jedna je, když to navostříte, takzvaně naboostujete, tak to dosvítí nějakou dálku a když to je rozptýlený, tak to nasvítí jako jinou dálku.
z logiky věci, jenom já povím, že když to jako navostříte, tak to rozsvítí jako dál. Jo, abyste jako byli. Tak trefte co nejblíž, nebo ne úplně nejlépe, úplně přesně, kolik tato čelovka dosvítí. Jak daleko? Nabustovaná a rozostřená. Nebo roztažená, jak chcete. V každém případě jmenuje se to boost a low power. Ty dvě jako varianty toho navostření. Tak kdo to trefí, je to jeho. Je to jednoduchý strašně. Teda když si to někde najdete, nebo když to víte. Když to nevíte, tak to netipnete, protože to je až neuvěřitelné. Tak to je Ledlancer, před náma je Gary Moore. To je jako další peska, kterou si vybrala. Gary Moore, to je hodně moc dobrý kytarista. To je hodně moc výborný kytarista. To je hodně moc dobrý, řekl bych výborný. Výborný. Jeden z nejlepších možná. Jeden z nejlepších kytaristů. Jo? Proto jsem to vybrala. No, tak jasně, tak dneska vybírá Veronika, tak to je jako podle jejich not, samozřejmě. A teď něco, co mě udělalo velkou radost, vybrala si Slipknoty. Ty mám rád. Máš rád? No mám super. Rád. Co máš ke Slipknotům správně? No já vím, že to je hodně slovná kapela. Počkej, no tak to, tam máš napsáno, jo, Slipknot. No, tak... Co tam máš? Počkej, já si myslím, že právě že ten Slipknot... Nemáš, nemůžeš to najít, každý ne? Zná, tak já jsem právě k tomu ani... Jo, takhle, že jsi napsala hodně slavná kapela. To je super! Protože já jsem si myslela, že k tomu nemusím ani nic jako říkat, že vlastně... No, já myslím, že ACD jsou slavnější teda. ACDC? No. Já tak myslím, jo. Že jako jsou slavnější, jako. Ale to je jedno. Jakože když vezmu všeobecnou známost, jako, když řekneš někomu jako nerokovýmu posluchači Slipknot, tak nebude vědět. Když řekneš ACDC, tak všichni vědějí. Tak to jo, no. Víš, no. U rokovýho publika asi ne, ale to je jedno. Tak Slipknot dáme, protože to je hodně slavná kapela. To je hodně slavná kapela. Krásný. A teď mi prosím mě řekni, kdo tě přišel podpořit, jako. Tři, čtyři frajeři. Tady kluci, to jsou mají bodyguardi. Počkej, ne, já tam pak letím, ale jenom mi řekni, kdo to je teda. Kdo je kdo? Kdo je kdo? No. To je Luboš, ten mi vlastně spravuje motorku, bude mi vlastně, pokud by se mi něco stalo s motorkou, tak jsem domluvená, že mi tady pomůže. Ten se, co se kouká na nás a je vlevo, jo? Jo. Jo. Jasně, a vedle? Vedle, a to jsou moji bodyguardi, já nesmím říkat jejich jména. Jo, ty nesmíš říkat jejich jména. No, to je tajné. Všichni ostatní jsou bodyguardi, jo? No a tady je Daniel Krom, na který chodím jako na koncerty. Kamarád. Jasně. Tak se tak známe z koncertu Škvoru, když jsem byla na Škvorech a tak. a bodyguardy jsi sehnala jak? Tak... Ty jsi z motorkářský srazu, neříkal, tak jo. Ale, ne, ne, jasně, no tak jasně. Co prže? No já jsem tak... Já vždycky, jak se opiju, tak hrozně vyvádím, tak na srazech, tak vždycky hlídají a hlavně mě nikdo neobtěžoval, no protože jako, že je ženská na motorce taková jako šikovná, tak atraktivní. Musí atraktivní, tak oni hlídají, aby se něco nestalo. Jo, to chápu. Čili v podstatě tě hlídají, abys neměla doma malér. No. Tak já třeba tady mám ještě... Co máš ještě? Já bych ještě chtěla mluvit třeba o těch příkazích, o té mé dědině. Šlo by to potom? No jasně. Jo, o té mé vesnici. No, tak se to nauč. Aha. Jo. Přečti si to. My si dáme Slipknoty. Dáme si Slipknoty a já se podstřelím vedle k frajerům. Trošku jo. Je vyspovídáme, aby si taky užili. Jo. Slávy trošku. Klucani. No jo. Tušatí. Klucani. Se říká v příkazech? Jo, nevím, to jich napadlo. Super. Čas se odstřelit vedle, už jsem tam dlouho nebyl vlastně, což mě docela jako baví, zejména když jsou tam vedle jako čtyři frajeři, jeden větší než druhý, ty vole, trošku, ale jsem na tebe hodnej, nedostám do držky. Jsi hodnej. Jo, dobrý. No ne, abys pak nepomluvila. Ale za normálních okolností, nazdar kluci, za normálních okolností říkám uhni, ale mohl byste se malinko posunout, ty vole, má velkou ruku. Nazdar. Tak vy jste prej bodyguardi, jo? Ahoj, čau. Co je bodyguard, jo? Asi jsme, no. Jo. Mm-hmm. Prej se nesmí říkat, jak se jmenujete. To ne. Jediný, kdo vlastně jako víme, tak to seš ty, tebe práskla. No, já jsem Luboš. Ty seš Luboš, ty upravuješ motorku. Mm, přesně tak. A ještě něco? Říct jenom tu motorku. A Dan samozřejmě. Ty si pamatuješ z koncertu, nebo? No. Jo. On vždycky přijede na motorce a paří před... Na té motorce stojí a paří před koncert, jako před podiem.
No, počkej, motorka no, ale, je nastartovaná. No, počkej, no, když je to open air nějaký, že jo? Tam ne, tam se nedostane, no. Tam jí právě přinesou kluci. Jo. Na ramenou. Jasně. Počkej, pamatuješ si jako první, jako ty si, no, si fakt pamatuješ jako faninku? Já si pamatuju z toho Fuega. My jsme hráli na tom Fuegu. No. A tam přijela normálně na motorce. Na motorce. A postavila to před pódium. Postavila se takhle. A už to jelo. A jela. Říkala, ty vole, tak to je žena to s velkým žen. To je baba. Teda. No to je baba. To bych nedokázal teda. Jsou krásný. A to je kdy? To je jak dal, jak dlouho? Já nevím, to je 3/4 roku, půl roku. Jo. Asi. No. Krásný. No, to ještě bylo léto. Jo, to ještě bylo léto. Už se zase blíží, to je jako v pohodě. Tak, musím vám kluci jako říct, jakoby je, měl jsem takové jako, když jste ty bodyguardi, jo, tak mám jako speciální metodu. Byl jsem v jednom klubu, zdravím Klatovi, a v těch Klatovech ne, dole pod věží. Jako takový doupátko, taky ten diskoška tam je nějaká, nebo něco takového. A tam jsem narazil, bohužel nechtěně, do jednoho takového jako kluka, co tam dělal jako ochranku, a polil jsem ho červeným vínem. A což nebylo úplně pěkný, jako. A on samozřejmě jako začal na mě jako najíždět, jako že co to kurva jako a tak. A on nebyl teda takhle veliký, jako úplně. Ale bylo vidět, že je sporej takovej. A já, jak jsem nevěděl, co jako jestli mám zvolit, jakou mám zvolit taktiku, tak já mám takovou taktiku, že vždycky toho člověka jako hele, a vždycky zjistím, jak na tom je. A to bylo přesně takhle, že frér, a já jsem takhle zkusil, a ta ruka mi zůstala takhle na plocho. A říkal jsem, ty vole, do toho nejdu. A úplně jsem ho odzbrojil, protože jsem mu říkal, ty vole. A on říkal, co je to? Tak svetřík nějakej a tak. A já mu říkal, co to sundá, já ti to vyperu. Tak jsem úplně jako dostal, nesundal si to a pak mi dal pokoj. Ale museli jsme odejít rychle teda, protože jsem říkal, než si to rozmyslí, tak jako, dobrý. Verču, znáš odkaď? No, z koncertů. Z koncertů. No. A je to jako tak, že ji musíš fakt hlídat, nebo? Ne. Ona říká, že vás tam má kvůli tomu, že když si jako trošku jako přihne, tak že pak hrozně řádí, jako. To je pravda, to je pravda. To umí, jako. Umí a je divoká tam, co je na stole potom třeba. Jo, taky. No jo, když potom vypije víc, tak i na stole. Jo, i na stole. Mm-hmm. Krásný. Hm? Krásný. Je to krásný. Ty vlastně teda, jako seš vlastně taky jako hlídač takovej, no, řekl bys. No, dá se říct, no. Jo. A jak dlouho jako jí znáš, Verču? Chvilku, kde se razu taky. Jsi nějaký motorkář? Vy jste všichni, tak, jako nebo ne? Všichni ne. Já ne. Jo, Dan, no, tak ty jsi. Já ne. Ty seš, jo? A má hezkou motorku? No, endurko takový jenom lehký. Jasně. Co máš ty? KTM-ku, 640. To je jako těžší ještě, větší trošku. Ne. Ale to je zase úplně něco jiného, já na ty čopry moc nejsem, takže jo, takhle. Jsem spíš na ty sportovnější motorky. Jaký zásadní zážitek? Jako, co tě jako nejvíc baví na tom, že jako, když si vyjedeš? Nebo proč si člověk jako pořídí tu motorku? Nevím, to je srdcová záležitost. Srdcová záležitost. Ty si, jako, jak dlouho jí máš? Já jsem měl motorek několik, teď tu poslední mám, já nevím, 2 roky asi, ale... A první motorka? Možná Pionýr, no, 15. No, teď právě, no. Takže Fichtl byl Mustang. Fichtlik, jasně. No, pak jsem postupně jel nahoru, no. Jo? Viděl papíry na větší motorku, že jo. Takže pak jsem měl MZ-u a... A co tě nejvíc baví na motorkářských srazích? No, nevím, tak ty lidi tam, vůbec ty výšky a takovéhle věci okolo těch motorek, no. Jo. Dobře? Už se něco rozbilo na motorce? Občas něco. Teď naposledy jsme ladili jenom zrcátka, aby viděla něco v Praze. Měla malý vytuněný. A jo, takhle. Tak potřeba taky vidět něco. Jasně. Pořádně dozadu. Jasně. A jak se jako, a to co toho přišla, říká, jako, jak jste se vy dva jako potkali? No, taky jsme se potkali na koncertech. No, na koncertech? No, na škvorech, na akcích a tak. Jste jako fanoušci jako vlastně teda tak, to, podobný muziky asi taky, že jo? Toho metalu, toho Big Beatu. Jo. Jsi jako naštvaná někdy? Ani ne. Ne? Myslíš, že ne? Vlastně to nechá všechno vysvětlit, je docela podajná. Když zrovna není na motorce, tak je podajná. Ještě jako zlobila taky někdy? Taky no. Jo, a jak? Jenom na motorce. Jako zlobila na motorce?
a kdy? Nebo jak takhle jako taková, že nemůže zlobit na motorce? Že blbne jako nějak? No, jasně no. Jo, takhle. Jezdí rychle. A jak ty to víš, jako, že jezdí rychle? No tak... Když jedeš za ní, tak to víš? Ty jsi byl na té Americe v tom autě, ne? Víte? Ne, ne. To není on. To není on, no, ne, ne. Proč dneska, proč tady dneska není vůbec? Automobilista, proč tady není? On nemohl přijít. Jo, nemohl přijít, co výmluvy. Ty ho znáš? Ne, ne, ne. Vy se neznáte s jejím přítelem? Ne. Fakt ne? Ne, on tě nikdy neviděl? Ne. To kecáš, nebo opravdu? Ne, opravdu ne. Opravdu tě neviděl nikdy, jo? Akorát na akcích. Co bojí? Paní Kolombová. Na akcích? Hm? Jakoby, to je taková paní Kolombová tady od Veroniky. Jo. Jo, jasně, chápu. No tak jo. Z muziku jako sdílíte jako dohromady, nebo? Jo. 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 Mám rádi rock, já mám škvory rád. Jasně. Hm? No tak jo. Tak Verčo. Ano. Tak co hrajeme dál? AC/DC by tam měly být, ne? AC/DC. A je to s tím prvním zpěvákem, jmenuje se Bon Scott. Já chytrou, ty vole. A bez taháku, ty vole, fakt je dobrá. Ježiši, o toho v ruce. No ne, no tohle to máš, jako, ale jo? Ten tvůj tahák, že nemáš v ruce, víš? To je jako výkon. Tak já to vím, že to je první zpěvák. No to je v pořádku, to je správně. No? A tě baví, na AC/DC tě baví, jako baví tě muzika. Ty jo, AC/DC je dobrá muzika, superová muzika. Byla jsi tady, když tady jako byl s... To jsem nebyla. S Exlem, ne. Exlem, jako... Já moc nemám ráda takové ty masové akce, jakože to je hodně masové. Já mám ráda takové ty komorní motosrázky, kde pár lidí, není tam moc lidí, kdo si člověk zajde, propivo. Ale jako, když takhle na ty motoslazy jako chodíš nebo no. jezdíš, tak to už se v podstatě ty lidi jako plus minus znají. Znají právě, jo. My se tam všichni tak známe, většinou jezdím, ještě jezdím třeba na srazy na Macochu, u Macochy, tam jsem lítala s Rogalem nad Macochou, nádhera, nádhera. Jako sama? Ne, jako v závěsu. Jo, jo, no. Jo. A to už většinou, bych tě, to už bych tě začal skoro obdivovat. To jsou takové komorní srázky, kde prostě není jako taková masa lidí. Jako, no, že to, to je prostě paráda, je to super, paří se tam, jo, všichni se tam jako, známe. To bych já chtěl zažít, koncert AC/DC třeba tady ve slušném kanále. No, to bylo taky hodně komorní. To bylo hodně komorní. No a teď si to dáme, jakože AC/DC, protože pokud někdo byl na AC/DC teďko s Exlem, tak si může zaspomínat. A pokud někdo vůbec jako neví, že Bon Scott zpíval s AC/DC úplně jako vlastně na začátku, tak si to jako může připomenout. Tak pomalu se blížíme k ruletě ruské, vajíčkové, kterou jsme si řekli, že si s Verčou dáme. Teď si dáme škvory, což vlastně vás všechny spojuje, to je jako krásný. A ještě mi prosím tě, když se teď vrátíme zpátky jenom, tak ty jsi čtvrt roku v Praze. Předtím jsi byla teda kde? Jmenuje se to Vesnice Příkaz. No to jsme si říkali, ty jsi bydlela přímo jako pořád. Jsi jako přímo z Příkaz. Já jsem z Příkaz. To jo, že jsi z Příkaz, jasně, ale přímo do Prahy jsi přijela z Příkaz? Ano. Jo. Ano. Znamená, když jsi dělala tam ty rotory a tak, tak to jsi bydlela v Příkazech, to jo? To jsem bydlela v Příkazech, ano. A chystáš tam nějak jako vracet? Tak já tam občas jezdím, no. Já už teď tomu říkám na chatu. Jasně. A jezdím tam, mám tam takovou oblíbenou hospůdku na Rybníčku, kde jsou vlastně festivaly punkové, reggae, rock'n'rollové. Jak je to velká vesnička? Ježiš, já tuším, že tam je teďka asi 1000 nebo 12 lidí. V této vesnici se tam jako konají festivaly, jo? To je nějaký osvícený tam organizátor, který tam organizuje, ne? To je kamarád a pořádá tam takové akce, jako je to taková hodně živá vesnička. Hodně živá, já si myslím, že tam je hodně živá vesnička. Jako jak jsi říkala, že jsou tam jako punkové, reggae, to je jako zvlášť. Punkový festival zvlášť, reggae festival. Ano, ano. Jo, takhle. Občas jako, že... prostě v sobotu se tam pořádají akce u lesa. Tam je nějaký amfiteátr nebo? Tam louce, nebo? My tam máme ten teatr, amfiteátr, tam máme i, vlastně tam jsou ještě další akce, jsou tam, jsem se do toho zamotala. No prostě furt se tam něco děje. Tam se pořád něco děje. Furt se tam něco děje. Ještě, no. Příkazy, jo? Příkazy. Takže kdykoliv tam někdo přijede, furt se tam něco děje. A když vlastně tam něco neděje, tak mají vlastně smůlu. Tam se vždycky něco děje. Tam se vždycky něco děje. A když se nic neděje, tak se něco zařídí. Tak se něco zařídí.
ideální místo na světě. Jsou příkazy, kousek od Olomouce. Kousek od Olomouce. Tak, to si najděte a když budete mít výlet, jako pojet... Jsou tam různé skanzeny, je tam velký amfiteátr, vlastně je tam i ten amfiteátr, jenomže tam nebývají ty festivaly, no to bývá kousek vedle ještě. Jo, amfiteátr by asi zničili, ne? Rokeři. Právě, no, tak právě, to se to dělá bokem radši. To se radši dělá bokem, no. A tam se dělají takové ty slušnější akce. Třeba vinobraní, jo. Nebo kácení májky a tak. No prostě v každém případě, když pojedete na Moravu, někam okolo Olomouce, tak rozhodně zavítejte do příkaz. A když budete mít velkou kliku, tak tam potkáte Verču. Jo. Jak tančí na motorce. Jo. My si dáme škvory. Zopakuju ještě předtím, než se zase zmažím vajíčkama, tak zopakuju, že hrajeme o svítilnu značky LEDlancer s 5letou zárukou, která umí svítit, blikat, nevím co všechno. A ptám se, jak daleko dosvítí. Jak daleko dosvítí navostřená a jak daleko dosvítí nezavostřená. To jsou dva údaje, oba trefte a když oba trefíte, tak, nebo si je najdete, tak a půjdete první, tak ji vyhrajete. Takovýhle krásný balení, tady to je zabalená, jenom jste věděli. Tohle je rozbalená. Jo? A vy teď hrajete o tuhle tu oranžovou zabalenou. Ale abyste věděli, tak to je takováhle jako bytelná záležitost. Krásná. Vyklápěcí, svítící. No úžasný. Prostě úžasný. Tak. Jenom abyste věděli. Já tady připravím vajíčka. 4 vajíčka. 2 a 2, to znáš. 2 jsou natvrdo, 2 jsou syrový. Jo. Yes? Yes. Tak my si zahrajeme Motorhead, to je asi jasný. To na počas Lemmyho, jasně. Samozřejmě. OK. Minulý týden tady byl takovej rocker, ptal jsem se ho, jestli by se dokázal, jestli se jako ho dneska něco jako rozpláče, jo? Aha. Tak ty mě řekni, prosím tě, čemu ses naposled smála tak, až se svohnulo. Nebo až tě bolela bránice. Já myslím, že se dokáže smát hodně jako na hlas, jo, ne? To jo, to jo, no. To jo, to jo. Já tak co ti jako tak jako rozesmálo? Teď jsem... Je, teď se rozpomenu. No? Jsem teď viděla takové video. Jako někde na YouTube, jo? No, na YouTube jsem viděla takové video, na Facebooku. Ale jako, to je taková ale blbost, jako jo. No to nevím, že mi to prostě jako rozesmálo. Pán tam drží takovou tu, jak se tím utlačuje to zem. No, ta no, zem. Taková ta dusačka jako. Dusačka. No. On tam drží tu dusačku a teď tam stojí a Boris mu podá lahváče. A ten pán se chce napít. A úplně na straně to pivo odhodí, protože se nemůže napít. Jako to může... Jasně. To bylo takový jako, to bylo asi včera. No. Jo. To a mě to tak jako rozesmálo, že jsem byla v práci. Na pauze a začala jsem se přes celou tu místnost tam smát a ukázala jsem to kolegovi a mu to nepřipadlo, tak směšně. To je nejlepší, to je svůj nejlepší, protože pojď, to je super, a on, no, to no, je dobrý, no. No, a to se mi stává často. Tomu se říká trapná situace. Jo, a tak, a nebo pěkejní. Nebo tak. No. Tak dáme si Motorhead a jdem na ty vajíčka. Jo. My si teď dáme vajíčka, ale pač ctím tady přípravu, rozumíte? Tak ty si ještě něco k těm srazům chtěla říkat? No já jsem chtěla tak říct... Já to budu tady uklízet a ty říkej o srazech. Jo. Takže miluji na těch srazech, že jsou tam různé soutěže. Jo? No. Třeba posledně jsem byla na soutěži, je prostě velké kolo o traktoru. No. A to kolo musím převalit rychle do cíle. Jako ty. No jako ten, kdo, jako ten, kdo je tam soutěžící, A na čas to je, jo? Je to na čas. Jsi vyhrála? Ne, to se nevyhrála. To se nevyhrála. Potom je soutěž třeba pití piva takovou silnou slámkou. Pití piva slámkou? Slámkou, to je dobrý, takovou, ale silnou, to je taková silnější slámka. No. To jsem byla předposlední. Jo, a posledně jsem byla na soutěži, zrovna na tom Del Fuegu. No. To je Olomouce a to jsem měl sníst meloun. Měla jsem sníst meloun bez ruk. Takhle. A ještě jsem ho měla nějak rozbít. Jo, rukama jsem ho mohla rozbít a pak když se rozbil, tak jsem ho vyhryzala. Mohla vyhryzat. To byla taky zajímavá soutěž. To jsem jako byla. A pak byla ještě soutěž, to jsem vlastně vyhrála taky. A
Přemýšlím teďka, jak to bylo. Že byl normálně, tady byl na zemi, tahle já udělám jako takový. No. Takhle byl na zemi hrníček. No. A plastovka se dala tak mezi nohy s dírama. No. A já jsem tu plastovku měla tak jako mačkat nohama a do té naplnit ten hrníček. Jo, takhle, jako že čurat. No, jakože, ale prostě jako, tak no, jasně. S plastovkou, že jo? A to jsi vyhrála, jo? To jsem vyhrála taky, myslím, tuším. Myslím, že jo, takže... Ty už si to moc nepamatuješ, plus... jako. Ne, jako pamatuju si to, ale právě, že jsem, já jsem to první naplnila. To jsem vyhrála, no, jo? No, teď právě, tak. Odklid tohle. Jo, to, si, to bude tak náročný. Da... No ne, tak jako co pak náročný, ale ono to jako cáká. Když to jako na to přijde, tak to cákne. Jo. Jak já si ještě sundám i brejle, protože to bývá dost zajímavý. Jsi taky, co sundám? Jako se nesundáš, co chceš, jako to je jako v zásadě... Paruku si sundávat nebudu. Ne, to si ne, to je v pohodě. To pak naopak právě sundáš, jo, a už to bude jako v pohodě. Komu? Komu fandíte, kluci? Samozřejmě Verče, že jo? Tak je to jednak jedný, jo? Jsou tam dvě syrový a dvě na tvrdo. Viděl jsem ty ruce. Jak to udělat, no, teda? Ne, nic, jako... Hele, ty to máš označený. Ne. Co mám označený? Nemám to označený. Tady tečka. Kde je tečka? Tady. Ale není tady žádná tečka, já nevím o žádný tečce, jako, no taky takhle vzkaz... To je hovinko od slipky. Ale, no, asi hovinko od slipky. Tak, je to jednoduchý, jsou dvě na tvrdo a dvě jsou syrový, to znamená jedno si vem, máš právo první volby. Můžeš to nějak ošahat? Ne. To už by bylo jako moc. Prostě aha, si ho vem do ruky a nesmíš s ním ani točit, to se pozná, samozřejmě tak každý blb jako ví, že prostě to bylo nespravedlivý. Tak to je vlastně no, to je pravda. Já to nevím, mě to dali, já to fakt nevím. Jo? Přísahám, nikdy jsem nefixoval. Přísahá, ne, přísahám na, jo, na cokoliv budeš chtít, fakt nevím, nevím. Je to hra. Ty jo, ne. Normálně bych řekl, chceš pěstí, ale já mu věřím teďka, dneska já mu věřím. Dneska si to nechám, odpustím. Ne, já mu věřím. Tak pojď, vem jedno, já vezmu jen taky jedno. Můžeš se jen tak prohlídnout? Můžeš si ho prohlídnout, no. A to už zase špekuluješ moc, teď je to jako, je to hra, pojď, vem si jedno. Pojď, jem si jedno, no jako, pojď, vem si jedno, já si vezmu jedno. Je to jako, tak pojď, navzájem, navzájem, raz, dva, tři, teď. Ano. No ještě ne, ještě ne, právě. Ještě jsou tady dvě. Tak teď já. Raz, dva, tři, teď. To je dobré na básky. No. To je žlouteček. Žlouteček. Nejzdravější, no, ne, je ten žloutek. Jo, nejzdravější, jasně, to víš, jo. No, jasně. Jako no, já ještě jako... To bude zítra trvalá. To bude zítra trvalá. No. Tak taková byla Verča. Ani se mi to vlastně nechce úplně, ale na druhou stranu prostě vyhrála. Děkuji. Tady máš jedny svijany krásný. Svijany trošku jsem ráda. Tě zapatlal, ale ty se s tím nějak poradíš. Taková byla Verča, za týden se zase super setkáme a myslím, že vajíčka tentokrát vynechám.